lidi. A dneska jsme na rybách v Rebešovicích a doufám, že se nám to pěkně podaří, jestli tak vám to ukážeme a užijeme si to na den. Sík je sík. Máme jesíka krásnýho. Vidíte, člověk, jak to tady kouže, to masakr. Jako podlaha je tady. V tohle době už jsme tady hodinu. Víte, jak jede? Je to pěkný efekty. Krásně, vidíte, jak prostě ty ryby tady tahají, jo, jako. Vidíte, musíte vidět, jak to bere. Krásně. Vidíte, jak to krásně je. Hezký jesejk. Kachnička nás jdou podpořit, jako vždycky. I vy můžete vidět, jakože fakt. Ten bude mít. Zase málo, kolik jsem tady měl minule, já jsem musel na naše předchozí video. Máme už jedno video z Rebešovic, už je běžte mrknout. Furt teda nechce ještě na hladinu, ale už se blíží. Tady jsme ho teda mohli vyndat, ale ještě ne. Odběráku si to vždycky dělá špatně, když máme malej, takže budeme muset. My jsme tam pro podložku, máme to na druhé straně. Je malý mimčo, ale bojovný, takže to je super. Furt nechce. To mu teda nechce. Je neformalo, to nechce. Tak, musíme si na břeh, protože na tom mokrým to teda. Ještě miminko lidi, ten má tak metr. Ten má tak metr rovnej. Lidi má to úplně, musíme vzít na to pán. Musíme vzít pánem. A to je hezký zapis. Podrž mi ho. Protože na to je teda drsnej. ...96. Jo. Krásný sík. Jo. Rovne 96. Bojovník to byl pěkný. A jestli tady vidíte takový černý márance, tak to má ze silonu. Často tady dostává od silnu. Jo, tak budeme to pustit. Má teda drsnou kůži, protože tady ty mladí ještě mají takovou drsnou kůži. Takže on tady pustí hezky. Jo. Ten hnedka chce jít teda. Takže lidi ani ne po 3 minutách a máme setéra. Asi je setér. Nebo asi je setér, nevíme co bylo. A záběr byl hezký. To vůbec neboje. Už ho mám tady u břehu. Ještě furt bojuje. Krásné, wow, teď teda hodně, teď mu trošku, teď mu ho pomalu. Ne, počkat, tak. Lidi, natočíme, jak to budeme tady u břehu, už bude pořádně to vyčerpaný. Lidi, takže už tady vidíte sýrka. Krásný. Ten má tak 1,20 m lidi. Ale má v tom nějakou šňůru. Má v tom nějakou neznámou šňůru. Tak jdeme ho vytáhnout. Vytahujeme. Kde je tam? Tak. Nechci. To je krásný. Těžké lidi. Tak ukážeme na podložce. Nějaký silon. Nebo nechci. Lidi, tady nějaký kapraský návazec. Máme tady něco do toho. Vypni to video. Tam? Tady je. Kolik má? Počkej, to není normální. Lidi má tak 133, no. 132, 133. Něco kolem tady. Takže teď to ukážem. Lidi, máme double, vidíte, že to taky táhnu. Tak, ne. Vidíte, to je prostě ryba. Tak si Jdeme pustit. jdeme pustit. Patrně, pojďte. Tak, ten zase taky. Lidi. Ani ne minuta po Honzem záběru. Hnedka. 130 a máme tam krásný nosála. Sibirského. Krásně. Máme rybu. Lidi, takže vám ho ukážem až na podložce. Ano. Lidi. 1,8 m. Krásný.
Neseter. Tomuto si tomu říkáme nosal. Takový nos. Je to pěkný bojovník, ale jdeme pustit. Krásný. A už ho pouštíme. Ty kráso. Tak. Přines tátu. Přesně tak. Jde se názvat na krásné věci. Takže lidi, Honza má takovou rybu, asi sík. Tady máme double. Tady taky. Takže lidi, krásný neseter, Krásně super. 1,24 m. To je ryba. Lidi, máme kapra. Můžete vidět taky okrát. Bojovník, záběrek blázen, krásný. Kvůli tomu nosal. Lidi, krásný neseter. Krásný. 1,6 m. Krásný bojovník. To budeme pustit. Pouštíme lidi. Takže lidi, Krásný, tak metr má. metr jsem malej, A drsnou, ale krásný. hrozně. Záběr, krásný záběr, jdeme pustit. Takže lidi, jsme u konce videa. Doufám, že se mi video líbilo. Jestli tak, like a follow a Petru zdar! Dar!